Ahojte, já jsem Andy a vítám vás u jednoho netradičního videa a netradiční je tím, že hraju hru Rayman Legends, je to teda demo verze, ale je to díky tomu, že jedna osoba z YouTube má narozeniny a ta osoba se jmenuje Natali, neboli Natali.cz kreslení a tak jsem si řekl, že ona toho pro mě udělala hodně, tak já jí aspoň věnuju jedno video. Sice to není vůbec jako stejný, co ona pro mě udělala, ale to je jedno. Hru Rayman jsem si vybral díky tomu, že ona myslím, že kdysi točila Rayman Origins, nebo nějak tak. Ale já jsem chtěl ještě natočit Sonika, jelikož ona kreslí ty postavy Sonic stylu a tak dále. Ale ten Sonic mi nešel, protože mi se to spouštělo na integrované kartě a tam mě to strašně lagovalo, takže jsem si nakonec vybral hru Rayman Legends. A vidíte, že tady mám continue, jelikož jsem se trošku zkoušel, jak to půjde a tak dále. Ale my teď dáme New Game. Jo, prostě ano, continue. Nechci pokračovat. Tak, teď vidíme, že jsem tady načítá. Rayman Legends Demo. Demo. Tak, ale jedem. Nemám na to celý den. Uvidíme, kolik toho stihneme, nemělo by to asi být moc dlouhý. Chtěl jsem hrát i to Rayman's Origins, ale to bylo tak nudný, nebo prostě ta mise, co byla v tom demičku, byla prostě strašná, že jsem si teda vybral tady tuhle hru. A tady ta i novější. A teď tady máme takovou ukázku, takže se můžete podívat. A celkem jsem se jako u toho i smál, nebo prostě tak usmíval, protože to je celkem taková vtipná ukázka. Jo, teď to bude dobrý hlavně. Takže smáčkni klávesu dolů pro zbuzení krále, když dostane facku. No jo, jasný, úplně ti rozumím. High five. Tak a jdeme. Tady ti můžeme utíkat, tady vidíte, že to je také, kdyby mi přijde takový tutoriál. Tak a sbíráme tady to, nevím co to je. Počkat. Ne, já to musím nějak rozbít, já jsem zapomněl, jak už se to rozbíjí. Jo, šipkou nahoru. Tak. Tak, paráda. A už jsme jednoho osvobodili. Takže jako, jo, takže tady mám dát. Esko a klávesu nahoru. Pohoda. Tak, a tady to, počkat, musím to nějak odrazit, no to je jedno. Jo, a tady už vidíme první nepřátelé. Tak, já teda, ou. Tak, paráda. Oh, nějaká tajná místnost, takže když dáme V, tak vstoupíme do ní. Paráda. Já teda doufám, že to Natality narozky oslaví jak nejlíp může. A taky doufám, že se jí tady to video bude líbit. Ona ani o tom myslím, že pořádně neví. Já jsem jí teda říkal, že určitě něco vymyslím a nakonec jsem vymyslel, že jí prostě natočím takhle nějaký to video. Boom. A další osvobozený. Druhý. Tak, paráda. Jo, mám tě taky rád. Tak, shiftem můžete sprintovat. Sprintovat, ne splintrovat. Splintra sem tahat nebudem. Tak, a když dám klávesu dolů, tak... Tady ten můj kámoš, jak kdyby zabaví. Ou! Oh! Já jsem to přežil. Dobré. Ou, oh, a jdeme tady do dalšího, jak kdyby, úrovně. Jo, toho taky zachráním, ale nejdřív tady tohle. Ale tady je ten hajzlík, takže dáme klávesu dolů. Ten žabák ho zabaví. Tak, paráda. A zase esko a šipku nahoru. Tak, paráda. Tak, podíváme se, co tady je dál. Nic tu není. Tak, jdem dál. Určitě ta hra je velmi jako pěkná. A možná i plná verze by byla dobrá. A kam máš to? A myslím, že už máme tři. Paráda. Jednoho krále, kdyby nějakého bose. Ou. Oh. Tak, zabav to, zabav ho. Tak, paráda. Fanfáry. A určitě tady ta verze mi přijde i taková zajímavější, tam to fakt bylo jako fakt nudný. Fakt, no, ještě víckrát to řeknu. Tak, zase šipku dolů, ať to spustí dolů. Tady je to určitě dobrý, no, tady vlastně jsem nejdřív říkal jak na to. Jo, že šipkou, ale já jsem to udělal tak, že jsem to vlastně proběhl. Tak, dokonce jsem ani nemusel, takže zase dolů, otevřít a naspat, takže to deaktivuje, abych tam mohl projít. Plete mě strašně, že dávám, jak kdyby šipku nahoru jako dopředu, že chodím, ale dopředu chodím Dčkem. Myslím, že to bylo na šipkách, ale já jsem si to dal na VASD.
a mezerníkem skáču. Tak, paráda, všechno tady pozbírám. Tak, otevřu si to tady. A tady se musím chytnout těch kruhů. Tak, paráda. Oh. Tam jsem zrovna nechtěl zahučet. Tak, ale počkat. A jak se tam dostanu teď? Jo, tady můžu takhle... Tak, takhle ho otevřu. Tak, dám zase šipku dolů, aby mi to tady spustil. Toto mi taky spustí. A znova, aby mi to vyrovnal. Tak, tady prostě mi ten žabák kdyby tak pomáhá, což je prostě super. A celkově ta hra je prostě v nádherné grafice, pěkná hudba tam hraje, tak. Jo, udělal jsem tak dobře, asi jo. Tak já se rozběhnu a skočím. Tak, jdem nahoru. Oh. Tak, já chci mu dát do držky. Umři. Tak, zase se tady rozběhnu a skočím, paráda. Tak, můžu si to dát i nahoru. Jo, tady můžu využít toho plachtění, tak. Tak, zase využiju tady plachtění. Tak, co to je? Hold Q nebo E pro rotaci. Aha. Tak, paráda. Ale já můžu... Aha, já jsem se měl dostat tam k tomu. Jo, já ještě k němu půjdu, já ho tam půjdu zneškodnit. Ne. Tak, jo. Tak, dám si to takhle, aby jsem k němu rozběhl. A... Ne, tak jsem to zase pokazil. Jo, jo. A i když jsem to hrál předtím, já si myslím, že tady ani tak daleko nebyl. Tak, dám si to takhle. A spadnu, ne, já spadnu. Tak, první smrt. To nevadí. Tak, teď si to takhle... Aha, takže takhle tímhle směrem ne. Tak, počkat, takhle bych si to nějak měl dát. Tak. Takhle. A podívám se, kam to tady vede. A nějaká... Oh, shit. Jo, já se tady musím chytat, takže toto je mazec, to je nějaká top secret místnost. A já jsem to pokazil. Nevadí, jdeme tam znova. Tak, a já se tady musím chytnout, jak kdyby toho kroužku. Tak, teď bych si to tady měl dát, jo, aha, vlastně. Jo. Teď bych se měl jak kdyby pustit, ano. Ne, tak i tak nevím, jako, jak to tady mám. Jo, aha, už možná vím. Tak, teď se tady... Ale i tak nevím, jako... Ne, takhle určitě... Aha, už vím. Já se tady takhle teď pustím. A teď opatrně... Budu vyrovnávat. Abych zachránil tady toho. Ne! Ale už jsem na to přišel, takže jdeme znova. Jo, zvládl jsem to, osvobodil jsem ho, paráda. Tak, a vrátili jsme se nazpátek, jo. Další láska, paráda, tak už máme dalšího, jak kdyby králek, že to byl král s královnou, paráda. A teď my jdeme dolů. Pohora. Co to je? What? Tak, paráda. A co mě čeká tady? Tak, tady můžu kdyby takhle. Jo. Ale takhle jsem nechtěl, potřebuji tím druhým směrem. Lez nahoru. Počkat, to tady musím nějak takhle vyjumpovat tam. Tak. Ne. Jo jo. To už není jak taková primitivní hra, jak některý co hrajou. A tady se ukazuje, jak jsem blbej, ano. Já chci tu penízku.
Tak, jo, aha, já vlastně úplně, já to ovládám úplně špatnýma tlačítkama, teď jsem na to přišel. Tak, máme penízku, paráda. Super. Tak, a teď se musíme dostat nějak nahoru. Tak. Jo, paráda. Space to jump. Wall to wall, takže tak. Jo, tak. Tak, paráda. A vypadá to, že jdeme někam dál. Oh, ono tady furt pokračuje. Tak, teď je to tady drsný. Oh, jak teď dál, počkat. No. Au, oh, ne, to jsem neměl, to jsem neměl! Pomoc! Tak, ty srdíčka se hodily, ale o všechny jsem přišel. Tak, počkat. Počkej, jenom tohle. Jo, super! Ano, takhle, já jsem měl uříznout obě dvě ty lana. Tak, umři. Tak, a osvobozen další. Bezva. Ty už máme skoro všechny. A teď se chci podívat, jestli se můžu dostat i na tu druhou stranu. Tak, a nejspíš jo. Tak, dej to dolů. Paráda. Paráda, tak. A tady si to zase vezmu. Myslím, že esko a šipku nahoru. Jo, přesně tak. Tak, tady to zase takhle hezky přeskáču. Tyjo, to bylo ofouz. Au, ne, já jsem blbec, já jsem blbec. Ne, dobrý. Tebe umřu, tak, to bylo double. Tak, počkej, bych se mohl rozběhnout. Rozběhnu se. Ne, já potřebuji tamto přesunout na zpátek, já jsem úplně blbej. Tak, boom, tak. No, paráda. A jdeme tam. Ty jo, tak tady už, jako tady těch monster je teda dost. Ale já si pomůžu. Tak, pojď sem. Ohoho. Tak, teď to je úplně drsný. Tady lítaj všude možně. Tak. Dolů. Tak. Oh, tak teď to tady budeme muset rychle. Tak, paráda. Tak, OK. Jo, to je jednoduchý. Easy. Tak, pojď sem. Oh! Jo, já myslím, že jsem ho, jak kdyby na něj skočil, a to se taky počítá. Tak, jdeme sem. Tak. Oh, ne. Zabavíme ho. Tak, paráda. Oh, tady jsou nějaký naši kámoši. Enter. Není to konec? Možná jo. Oh, space speed up. Space to continue. Oh, Tennessee Entrope. Tak, a já zkusím tady tohle. Toad Story, nebo nějak tak. A můžeme si to zahrát, tak paráda. Vůbec nevím, jak to video bude dlouhý, no. Uvidíme. Jo. Jo, takhle, že mám zůstat ve vzduchu, paráda. Ale já chci tam pozbírat tam ty, co tam byli. Tak, paráda, jo. To jsem přesně chtěl. Ještě tady jeden. Pojď sem, tak a jdeme. Tady jsou nějaký větry. Takže to nás jak kdyby nadnáší. A hraje nám tady opět, ou, oh, pěkná hudba. Tak, pohoda. Jo, tady nějaký kamarád, musíme ho zachránit. Tak, paráda. Tak, jeden zachráněný. Oh, a ta hudba je fakt pěkná. Tak. Oh, tady nám teče voda, ale toto je fakt jako už pěkný. Tak, to nevadí, že nám to uteklo. Oh, rozbijem to. To je fakt jako pěkná hra, ty jo, úplně.
bych si klidně rád zahrál i celou hru, protože to musí být fakt pěkný. Ale myslím, že to stojí nějak kolem 30 euro. A nějak se mi nechce za to utrácet a krátce mi to taky nechce, že bych to někde stáhl. Proto právě mám tu demo verzi, protože jsem to nechtěl nikde stahovat a mít to takhle legální, protože ta demo verze je normálně legálně přes Steam. Jo, přes Steam. Tak, tady všechno pozbíráme, rozbijem. Oh, tady je nějaký nový bojovník. Umři. Tak, hezky jsme ho spacifikovali. Ježiši. Rozběhneme se, zatím jsme nemuseli utíkat, ale teď bych to radši využil. A bacha na to. Tak. Tak, paráda. Tam je nějaká mince, a tu já nechci. Tak, paráda, další zachráněný. Jednou jsme se někde prošvihli, to nevadí. Ježiš, oni mají i padáky, ty jsou dobří. Apply. Oh. Shit. Ne, ne, ne. Tak to jsem nechtěl. Tak nejspíš jste teď viděli střih a když si všimnete, tak mám nějak míň bodů, protože já jsem takový šikovnej a podařilo se mi tu hru vypnout. Takže jsem se musel vracet v offscreenu a nějak jsem toho sebral míň. Tak a jdem dál. A tady už to nesmíme pokazit. Té minule jsme to tam vlastně pokazili. Tak, tady on lítá moc nízko strašně. Musím dát bacha na ty chapadla. Tak, ale počkej. Tak už. Osvoboď ho. Bacha. Au, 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 au. Ty brďo, už to šlo po mně. Tak. Ale teď tomu uniknu. Ano. Výborně. Tak a paráda. A unikl jsem tomu přesně, jak jsem chtěl. Ježiši, co to je? Fuj. Takže další challenge. Tak, musíme dávat bacha, aby jsme se nedotkli těch ostnů. Oh. Umři. Tak, paráda. Tak, a tady toho taky osvobodíme. A tam zase čeká drsná žába, nebo co to je. Tak. Tak, paráda. A umři. Ty. Si myslíš o sobě moc. Oh, tady s těma padákama ty jsou hustí, no. Počkat, vody padák lítá nahoru. Jo, vlastně tady jsou ty proudy, takže to je vysvětlitelný. Tak, vlastně když jsem to stopl, tak to mělo nějak kolem 20 minut, ale já vím, že tam bude jeden střih, takže to jeden se zabil sám a druhý mu jsem pomohl. Takže to bude trošku kratší a ono to nebude vadit, že to bude delší video. Já myslím, že to je pěkná hra, takže proč ne? Oh, tak tady musím dát bacha. Tak, podkopu mu to tady a umři. Tak, ale toto se mi líbí, jak tady vlastně jenom taky olítání. Tak, teď se tam tady objevila další liána a teď i třetí. Ano, žádnej easy to nechcou nám to udělat easy, ale my to i tak zvládneme. Juj. Shit, tyjo. Tak. Paráda. Naprosto jsem spokojený s tím, jak to teď tady tím procházíme. A uvidím, a nejspíš tady to bude poslední. A jestli toto je konec, tak paráda. To je dobře, že jsem to dohrál. Ano, to tak vypadá. A nebo to zase bude nějaký to bonusový kolo, ale podle mě to bude konec. Vidíte tam pohár, raduje se, takže paráda. Speed up. Tak. Stříbrno. Stříbrný pohár, to je podle mě ideální. Tak. Kolik jich máme? 11, 29. Paráda. A můžeme i dál? Tak, nejspíš to dohrajem, ne? Tady máme tři kampaně, jak kdyby, takže tady jsme jich nazbírali čtyři, tady pět a uvidíme, co tady. Jako to se mi líbí, na to, že to je fakt jenom demo verze, tak tři takhle kola, to je pěkný. Takže někdy fakt máte demo verzi, to je krátký a nic tam vpolo není. A tady to fakt vypadá pěkně. Jo, tady je nějaký nový. Dčko a levej shift. Co to je? Počkej, Dčko.
Jo, že můžu asi utíkat. Oh. Jo, takže tady teprve tady musím utíkat, tam jsem ještě utíkat nemusel. Jo, a tady mám utíkat, protože jste, jak jste viděli, tam něco je. Nějaká záře, oheň. Oh. Jo, tak to je drsný. Ok, rock and roll. Tak to je masakr. Tak. Tak. Jo, už jeden osvobozený. Tady jsou jenom tři. Tak. Oh, yeah. Ne, takhle to můžu pokazit jenom já. Dobrý, utíkáme, hop. Tak. Počkat, to musím nějak jinak. Vždycky v tom nejlepším to pokazím. Tak sakra, jak? Utíkej. Jo, já nevím, tyjo. To už jste slyšeli tisíckrát. OK, tak počkat, já musím nějak přeskočit, nebo co s ním? Jo, přeskočit. Tak, bojujem. Paráda. Oplaj. Další osvobozený. Ještě jeden. Tak. A ta hudba je cool. Nedal jsem mu do držky, tyjo. To jsem úplně... Jo, pořádně to tam rozjeďte. Tak to jsem rád, že jsem si tady to kolo zahrál, vůh. Oh shit. Ježíši Kriste, pomoc! Co to sakra je? A já vím, jak to mám udělat, já se na něj nasednu, když tak už. Tak, ale to je jedno, teď to takhle prostě proběhnu. To zvládnu i tak. Oh ne. Znova. Bum. Utejč, utíkej. Tak, umřete. Oplaj. Tak, paráda. Taky soličko. Oh, i s vokálama, jo? Tak toto je jako drsný kolo. Ta hra, tak toto mě fakt jako překvapilo. Jo, všechny jsme zachránili. Padá, takže to někde bude podle mě už brzo cíl. Jo. Oh. Tak tomuhle říkám zakončení. Masakr. Speed up. Jo, zlato, ještě aby ne. Continue. No a nejspíš konec. Tyjo, to si nedokážu představit plnou verzi tady té hry. Oh, bonus? Nějaká časovka. Jdem do toho. To já si myslím, že to je konec, on se ještě pokračuje. Tak toto je teda... Tomuhle říkám pořádný demo. Počkej, save the Tennessee. 60, 40, 50, OK. Počkej, co to je? Tak, umřete. Oh no. Jo, to musím prostě načát, co nejrychleji to proběhnout. Tak, paráda. Op, op. Op, op. Au, oh, bacha, nůž, tyjo. Go. To se mi líbí. Tak, dáme to hezky s utíkáním, že vy? Ne. Dobré.
Dobrý. Op, op, op. Tak, ještě dál. Aspoň, že to Natalie Au někdy hrála prostě podobnou hru. Ne, to musím od začátku. No tak tohle ještě tak jednou a končím s tím. Tady s tou bombou. Protože to je fakt masakr. Ona sice hrála úplně jinou verzi, ale tahle je fakt superová. Tak. A doufám, že jsem se nespletl ten den, kdy má narozeniny, protože to by byl opravdu fail. Ale myslím, že ne. Když tak se omlouvám. To je asi pozdě, že? Teď už. Tak, já jsem řekl ještě jednou a hraju tady po několikáté, to nevadí, ale to prostě, mě to zajímá. Hop. Hop. Tak, ne, nůž. Tak, pěkně tady hrajete. Ne. Go. Tak, paráda, teď to tady hlavně neskazit. Neskazit to tady, tady jsme sice už taky byli, ale... No, jsme se nedostali. Prohle s tím melounem, nebo co to je. Tak, vyběhni to. Ty na to máš. Ty to dáš, tak paráda. Tak. Ne, a zase to tady pokazím, kde jsem to pokazil předtím. No tak znova. Tak, tady musím dávat teď bacha. Oh. Ty jo, jsem nejdál, kde jsem kdy byl. To musím zvládnout. Jo. What the fuck? Ah. Utíkej, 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 ne! Jo, dobrý, dobrý, jsem nejdál, kde jsem byl. A myslím, že jsem to doběhl. Jo. Ty jo, to byste nevěřili, jak mě tady to kolo trvalo dlouho. Vy jste tam viděli x stříhu a já jsem si s tím tady štval pěkně dlouhou dobu. Ty jo, to bylo se nejdelší, co jsem kdy někdy točil. No, žádný retry space. Backspace, leaf, arrow, leadboard. Tak. Dáme backspace, leaf. Tak, paráda. Tak, hotovo. 15 z 29. Cože? Ještě jedno. A to už bude poslední, že jo? Tak, ještě teda tady to poslední. Jo, to je úplně to samý, ale jenom prostě do té druhé mapy. What? Odkud jdu? Aha. Tak počkat. Ne, toto hrát nebudu. Toto se na mě nezlobte, ale to fakt ne. Ahu. Aha, mám dva životy, že by? Ne, špatně. Tak. Tady vyskočím. Tak. Jo, tady toho zneškodním. Tak. Tak. Bacha, ty brďo. Tak toto je masakr. Masakr. Ale to už nebudu dohrávat. Toto už, to je, to by bylo na hodně dlouho. Jo, dobře. Dobře. Tak. Dobré, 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 au. No já myslím, že dáme exit level. Tak. Projeli jsme a podíváme, co jsme všechno projeli. Vlastně jedno kolo,
druhý kolo, třetí a pátý, takže počkej, raz, dva, tři, čtyři, no a říkám, že jsem tam něco přeskočil, neumím ani počítat do pěti, tyjo, se mnou už je to strašný. No nic, já teda děkuju, že jste se tady podívali na to video, Natalie ještě jednou vše nejlepší k narozeninám a pořádně si je uži a u dalšího videa, ahoj.